Na Pajedlích se už po 22. uskutečnily svatováclavské slavnosti s bohatým historickým a doprovodným programem. Při letošních tradičních dvoudenních slováckých hodech s právem se v obci Spytihněv sešla velmi početná krojovaná chasa. Členové tělocvičné jednoty Sokol na Pajedla oslavili 130. výročí svého založení sportovním programem. Dobrý den. Vítám vás u vysílání na Pajedelské kabelové televize s datem 14. října. 24. září se uskutečnily již 22. svatováclavské slavnosti, kdy do na Pajedel zavítal kníže Václav se svou družinou, aby spolu se stovkami návštěvníků prožil příjemný den se středověkou atmosférou. Opět po roce zavítali do na Pajedel stovky návštěvníků, aby oslavili Den české státnosti prostřednictvím již 22. svatováclavských slavností. Letošní ročník nesl podtitul Svatojánské veselí, které se prolínalo texty konferenciérů i řečníků z řad představitelů města, vedení klubu kultury a jež bylo divákům přiblíženo v dramatickém vystoupení 23 členů divadelního souboru Zdeňka Štěpánka. Divadelní soubor byl vedle klubu kultury na Pajedla a města na Pajedla spolupořadatelem slavností, kde si přišli na své všechny generace návštěvníků. Zvláště děti si mohly projít cestu středověkem, kterou si pro ně připravil Dům dětí a mládeže Matýsek na Pajedla. Letos přišlo tolik dětí, že se tvořily až fronty a vedoucí stanovišce ani na chvíli nezastavili. Na nádvoří radnice bylo možné navštívit řemeslné dílny, kde byla k vidění práce dobových řemeslníků a jejich při zpracovávání tradičních přírodních materiálů. Své místo měl na radničním nádvoří i dobový kolotoč, který se pro velký zájem dětí ani na chvíli nepřestal otáčet. Samotného zahájení slavností se ujal místostarosta města na Pajedla Zbyněk Ohnoutek spolu s ředitelkou klubu kultury na Pajedla Kristýnou Fraskovou a poprvé ten den také všechny přítomné pozdravil kníže Václav. Součástí programu byla kostýmovaná mše sloužená knězem Richardem Turkem, kde se ženy aktivně zapojily do průběhu slavení mše svaté se čteními, přímluvami i přiblížení svatojánského tématu. Letos byla v rámci svatováclavských slavností mše svatá sloužena za mír a národ. A vedle dobových zpěvů v podání chrámového sboru zazněl svatováclavský chorál i česká státní hymna. Doprovodný program, který se konal v různých částech města, zahrnoval farmářský a řemeslný trh s bohatou nabídkou regionálních potravin a výrobků v desítkách stánků, okružní plavby lodí po řece Moravě či otevřené památky města, mezi nimiž bylo muzeum, kostel svatého Bartoloměje a zámek. Vedle těchto lákadel mohli návštěvníci zhlédnout historický program na nádvoří kláštera, jehož skladbu připravila Daniela Zdráhalová. Zde bylo možno také spolu s místními ochotníky nahlédnout do dob knížete Václava a jak tehdy probíhalo svatojánské veselí. Od nepaměti totiž bývá svatojánská noc spojována s magickou mocí. Všechno toto veselí bylo divákům přiblíženo prostřednictvím dramatického pásma v režii Miroslavy Havalové, od sbírání bylin, tance s věnečky, přes hořící louče svatojánských ohňů až po připomenutím si příběhu svatého Jana Křtitele. Tematické dekorace ve scénickém pojetí dobového zemanství stvárnila Vendulka Sukupová. Další vystoupení návštěvníkům nabídla bojové techniky středověku v podání skupiny historického šermu Rytířů koruny české, kdy si i pro děti připravili oblíbenou ponožkovou bitvu mezi dvěma armádami bránící své hrady. Letové ukázky dravců a taje sokolnictví představila Společnost pro udržování sokolnických tradic Falconia. Ladnost renesančních a gotických tanců předvedla skupina historického a scénického tance Porta Temporis. Dobová hudba a zpěv skupiny Devět sil zněla nejen během dne na kostelních schodech, ale také ve večerních hodinách v pochodňovém průvodu. Ani letos nesměly chybět bubny skupiny historického šermu Gard,
které nejprve provázely knížete Václava a jeho družinu mezi návštěvníky na pajedel a následně pak za jejich rytmu kráčela večerním městem celá družina v početném pochodňovém průvodu, kterého se v tomto roce zúčastnilo vedle všech účinkujících i 14 koní se svými vodiči. Letos naposledy přivítala knížete Václava v budově radnice starostka města Irena Brabcová, která již přenechává žezlo vedení města svému nástupci. Před stovkami návštěvníků také tradičně zazněla z jejich úst zdravice lidu a městu a k jejím slovům a sounáležitosti národa se také přidal páter Richard Turko i kníže Václav v podání Mikuláše Švehly. Atmosféra, která v tento večer bývá na kostelních schodech a v jejich okolí, se nedá popsat. A možná, že právě proto láká takové množství návštěvníků. Tyto davy lidí se s průvodem přesunuli na nádvoří nového kláštera, kde je už několik let neodmyslitelnou součástí večerního programu velký jezdecký turnaj v podání rytířů Koruny České, kdy opět páni rytíři uchvátili publikum svým jezdeckým uměním a sehraností mezi jezdcem a jeho koněm. Armin von der Reit tentokrát jako první sebral vrstenec. Závěr celodenního programu už tradičně patřil ohňové show, kterou si letos připravila skupina Novus Origo. Celkem vystoupilo ve dvou blocích programu přes 50 účinkujících, které moderátoři představovali svěžím textem z pera Terezy Šimčákové. Na bezpečnost návštěvníků, kteří do napajedel přicestovali z celé České republiky i ze zahraničí, dohlíželo po celý den celkem 100 pořadatelů a dobrovolníků z řad Klubu kultury, souboru Radovan a Klubíčko, napajedelských skautů, dobrovolných hasičů, služeb města, městské i státní policie, Českého červeného kříže a profesionálních zdravotníků. 22. ročník svatováclavských slavností tedy opět spojil lidi napříč věkovým spektrem, kdy všichni společně vzdali hold historii i těm, kteří se ji snaží přiblížit dalším generacím a společně důstojně oslavili Den české státnosti spolu se svátkem svatého Václava, patrona české země. 9. a 10. října žila obec Spitihně v tradičními slováckými hody s právem. Mladí lidé se letos do příprav opřeli opravdu z gruntu a utvořili početnou krojovanou chasu. Začátek října patří tradičně v obci Spitihněv slováckým hodům s právem. První den, 9. října, patřil obchůzce krojované chasy po dědině a vyzvedávání nejprve mladších a pak i starších stárků. Všechno tady to slavnostní hemžení měl letos na starosti podstárek Dominik Přikryl. Mladšími stárky byli v letošním roce Eliška Zelinková a Václav Vaněk. Staršími stárky pak byly Erika Růžičková a Jiří Plichta. Každé zastavení u nazdobených domů stárků bylo provázeno veršovaným mluveným slovem, přípitkem, podáváním koláčků či zákusků a samozřejmě tancem. V obci Spitihněv se hody dodržují ještě tradičně v neděli a pak pokračují v pondělí. Mají velmi dlouhou tradici a jsou oblíbené nejen u místních obyvatel, ale i u přespolních návštěvníků, kteří se chodí podívat na krojovanou chasu, připojují se k průvodu a rádi se také přidají k tanečníkům. Hody jsou vždy příležitostí nastrojit se do kroje, i když nejste součástí chasy. A tak byla k vidění pestrá škála krojů dětských, svobodných dívek a chlapců, vdaných žen a mužů i pohodlnějších verzí staříčků. Během obchůzky vyhrávala dechová hudba Topolanka, zpívala chasa i mužský sbor Chlapčiska a hlavně bylo veselo. Po vyzvednutí všech stárků se krojovaná chasa vydala společným průvodem ke starostovi obce Vítu Tomaštíkovi se žádostí k povolení hodů. Starosta samozřejmě rád povolení vydal i s právem a tak mohla začít zábava, při níž všichni mohli ochutnat i krásné hodové dorty. Tělocvičná jednota Sokol Napajedla připravila v rámci oslav 130. výročí svého založení bohatý sportovní program pro širokou veřejnost.
Sokol Napajedla pořádá každým rokem nějakou sportovní akci pro širokou veřejnost. Ať už jsou to běžecké závody nebo Den Sokola. Letos byla ale akce velmi specifická. Letos to bylo zvláštní v tom, že jsme vlastně oslavovali 160 let výročí založení Českobce Sokolské jako takové a při té příležitosti jsme, protože o 30 let později bylo založen tělovýcvičná jednota Sokol Napajedla, tak jsme to vzali jako oslavu nebo připomenutí 130. výročí napajedelského Sokola. Oslavy 130 let Sokola v Napajedlích přilákaly na bohatý sportovní program desítky návštěvníků od dětí s rodiči až po bývalé členy, kteří si přišli zavzpomínat na svou sportovní aktivitu. Většina programu ale byla připravena pro všechny zájemce, kteří byli zvědaví, jaký sport Sokol Napajedla ve svých oddílech nabízí. My se zaměřujeme především na mladé, na děti a mládež. Myslím si, že to je to nejdůležitější. Letos to bylo spíš zaměřeno na to zabavit a ukázat, jaké činnosti mohou tady mít děti. Musím zmínit sestru Pekařovou, která měla největší podíl na té ideji. Takže děti si tady mohly od těch nejrůznějších dovedností, myslím tělocvičných, tak i po dovednosti jako manuální, intelektuální a prostě bylo to tady velice zajímavé. Kdo tady byl, tak musí potvrdit má slova, že to teda se velice podařilo. Všechny prostory Sokolovny byly při oslavách otevřeny dětem, které si mohly vyzkoušet pohybové disciplíny na sportovních nářadích, jako je kladina či kruhy, vyzkoušet si horolezeckou stěnu nebo svým pohybem překonat velkou překážkovou dráhu či vyšplhat po žebřinách, kdy jim v cestě stály ještě obruče. Každá z disciplín měla svůj specifický název, který děti motivoval k absolvování dané disciplíny. Ať už to byla bystrost, hbitost, lov nebo krmení, všechny se vázaly k Sokolu, dravci, podle kterého nese název tělocvičná jednota. Vedle pohybových zdatností měly možnost děti zapojit i vlastnosti umělecké nebo projevit trpělivost a zručnost. V obležení byla výrobna památečních batnů, tedy placek na připnutí se specifickým symbolem Sokola. Spousta mladých návštěvníků se také zapojovala do společného cvičení za doprovodu hudby před budovou Sokolovny. Tělocvičná jednota Sokol Napajedla má v současné době téměř 300 členů a hned 50 se aktivně podílelo na přípravách oslav a nejméně 30 se věnovalo všem návštěvníkům, kteří měli možnost zhlédnout mimo jiné i exhibiční závod ve šplhu na 8-metrovém laně. A ti nejodvážnější si tuto disciplínu mohli sami vyzkoušet. Pro milovníky přírody pak byla připravena ukázka výcviku sokolů s možností přiblížit se k těmto vzácným dravcům téměř na dotek. Kdo se chtěl ale více ponořit do historie tělocvičné jednoty Sokol, mohl navštívit výstavu historických fotografií, kronik a dalších předmětů. Tělocvičná jednota Sokol Napajedla byla založena 28. května 1892. Prvním starostou byl Roman Zapletal. V počátku vlastně cvičili oni v tělocvičně na škole a v těch veřejných prostorách asi po hospodách chodili. A přesto ta myšlenka, víte, byla velice silná, že protože v roce 1911 se rozhodli, že teda to tak dál nejde, jo, že musí si postavit Sokolovnu. A oni ji skutečně postavili a postavili ten rok v listopadu. Slavnostně otevírali Sokolovnu, neuvěřitelné. Sokolové vlastně se podíleli naprosto zásadní měrou na tom národním uvědomění, kulturním rozvoji a vzdělanostním. První knihovna v Napajedlích byla na Sokolovně. První divadelní soubor založen a působil pod Sokolem. Pěvecký sbor pod Sokolem. Kino první v Napajedlích bylo na Sokolovně. Myslím, že tento výčet mluví sám za sebe, že prostě ti Sokolové napajedelští zapsali se do historie napajedel měrou naprosto zásadně. Tělocvičná jednota Sokol Napajedla nabízí zájemcům 10 oddílů, kterými jsou muži všestrannost, ženy zdravotní tělocvik,
ženy posilování, yoga, volejbal, fitness, badminton, zumba, rodiče s dětmi a nejvíc obsazená gymnastika. Velice nás těší, že funguje a doufám, že se začal rozvíjet takové ještě další oddíl, cvičení rodičů s dětmi. Co vlastně chystáte? Máte nějakou představu, jak ten Sokol bude dál fungovat, nebo chystáte nějakou úpravu budovy? V současné době můžu říct, že máme vlastně potvrzenou dotaci na přístavbu. Vlastně přistavíme tam barák po celé té délce té Sokolovny, té šířce 7 metrů. Především chceme změnit přístup pódiu, protože v současné době Sokolovna jako velký sál slouží vlastně jako společenský sál na pajedel. To bude investice v řádu 16 milionů. Myslím si, že budoucnost na pajedelského Sokola krásně vyjádřil ten Alois Horák, jako dlouholetý starosta, básník jako Erbojko, veršem, který máme ve vestibulu naší Sokolovny. Jsou myšlenky, jež zrodí se jak slunce, když temna vystoupí a na nebi se skví. Jsou myšlenky, jež zrodí se a žijí věčně a naše slunce je sokolství. Všechny tři dnešní zprávy, i když různorodé svým obsahem, měly určitě společnou jednu věc, a to slavnostní atmosféru, kterou jejich návštěvníci mohli společně zažít. Přeji vám, abyste slavnostní náladu měli co nejčastěji, klidně i v komornějším prostředí svých domovů v rodinném kruhu. Naschledanou.